Takže rozhodčí Stanislav tam přivedl první skupinu, že prvého kola je, že nastupují nám na první skupinu. Vede, že Komunko, Oslova, Kalusová, Stát vede Plzeň, Věžníková, Ledvinová, Nový Hrozenko, Korsáková, Petra Rusáková, Marie, Tík Xtreme, Praha, Gregorová, Ledňáková, Ledňáková, Bolemianská, Praha, Udivnitrová, Švecová, Sokol Moravská Ostrava, Térová, Sokol Brno Obřany Zemanová a Rázová, a domácí Vlta Srotová, Týrbová a Svatochová. Nyní předává se o střední rozhodčímu. Nyní mluví závodnice, čas na rozcvičení, 10 minut, mezi tím nastoupí vyhlášení prvého kola ligy.